Co to mluví? Je to chlaptivý hlásek. Chraptivý hlásek. Typu. Co to? Tak rozbaluj. Rozbaluj. Kdo to mluví? No já nevím. To mluví. tak rozbaluj. Tak vem nějaký dáreček. No počkej, ale rozbaluješ vůbec ty. Musíš to dát na hromádku. Co je čí? Tady to je. Tady to píšou. Počkej. Eliška. No, No, Eliška. tak je to tvoje. To je tvoje. Ježíšku. To bude. Je, moje knížečka. To není knížečka, co to je? Je, postavička, kytečka. A mamátka, hele, co tam má? Asi to rozbalujem. No, tak Rozbaluju. hele, tak tady je taky napsáno Eliška. Děkuji.